Ano, ano. Děkuju. Takže tím jsme si odbyli ty díky, což je důležitá věc. Další důležitá věc, pokud jsem správně chodil na křty knih, je, že kromě autora knihy, tam musí být někdo ze světa můz, aby jsme tady měli trošku té muziky, kterou já tak miluju. A samozřejmě zase sáhnul do řad svých dobrých přátel a pozval jsem člověka, který, možná to nevíte, je v podstatě renesanční umělec, rozhodně multimediální, možná ho někteří znáte i z televizních obrazovek, ale je to můj kámoš, skvělej lyžař, jeho husu s řízkama doporučuju, Jirka Babica přichází. Jirka, ahojko, Jirka si sedne, vezme do ruky kytaru, starou dobračku, a slíbil mi původně, jak jsme vyjednávali o nějaký skladbě Pink Floyd nebo AC/DC, ale nakonec to bába přebyl nejvyšším trumfem a řekl: Ondro, já napíšu jednu pro tebe. Takže skladba pro Ondřeje v podání pana Jiřího Babici, nebude to dlouhý. A složil to v noci. Přátelé, je to přesně tak. Je to přesně tak. Skládal jsem to v noci a myslel jsem o tom na Ondře. Jako nebudu se jich, jdi do toho. Ona je to taková skladba, spíš taková opravdu zajímavá skladba. Spíš taková Něžná chvilka. Takže každá kniha má svoje kontry, sudička a tak dále. Sudička číslo jedna je krásná dáma, s kterou jsem se seznámil, když mi bylo 17 let, přátel. Seznámil jsem se s ní ve vlaku a hned v zápětí jsme spolu strávili noc na nádraží v tehdy západoněmecké Mohuči. Tuto epizodu jsem ve svých memoárech vynechal, protože se nic nestalo. Nicméně stali se z nás dobří přátelé, sousedé, golfoví parťáci. Rád bych se pozval paní Janu Švandovou. Jana Švandová, protože na každý fotce musí být trošku krásy. Takže Janu, jak se mi tady líbí v Hardrocku? Mně se tady strašně líbí a já musím říct, že já zase díky Ondřeji říká, jak dlouho mě zná, ono je to opravdu strašně dlouho. Ne, nebudeme počítat, protože jsme mladí, perspektivní, ale já musím říct, že já díky Ondřejovi jsem se dostala mezi rockery a já mám z toho hroznou radost. Yeah. A ty na to máš figuru, rozumíš? Ale bohužel ti nemůžu nic zahrát ani zaspívat, protože přestože jsem se už v pubertě snažila dostat mezi rockery, tak moje nevýhoda byla intonace, takže možná nějaká nová písnička, která by nebyla žádná intonace, jenom nějaký šubidu by měl nebo tak nějak, by se hodila někdy do budoucna, třeba by něco složíš.
No, ale já musím říct, že mám hroznou radost, že mě Ondřej oslovil, protože je to pro mě podsta od mladého rockera pokřtít jeho knížku. Musím se přiznat, že už jsem tu knížku přečetla. Ondřej mi říkal, hele, nečti to, protože já si myslím, že se ti to nebude líbit, ženským se to moc nelíbí. Mně se to hrozně líbilo a musím říct, co se mně nejvíc líbilo, Ondřej, to tvoje mládí. Jo, opravdu jsi to požil. No takže já nevím, co já ti můžu popřát. Ne, já musím tobě a té knížce popřát, nejenom hodně štenářů, fany ne, které budou chodit na ty tvý koncerty. No a jen tak dál. Jana Švandová, přátelé, tleskáme, hromový potlesk, ano, je to všechno pravda, co říkala, je to všechno pravda. Je to prostě herečka s nejrock'n'rollovější postavou, jakou já teda znám. Protančili jsme si dvě sezóny v pomádě, přátelé. Ano, je to jsme zapomněli. A do dneška na to lidi vzpomínají. Takže to je jedna sudička a teď ještě další člověka, který rovněž v té knize vystupuje, je to... Teď to bude znít skoro vážně, ale je to virtuos. Je to člověk, který já bezmezně obdivuju už od začátku jeho kariéry. Dokonce se nám poštěstilo, že na prvním LPčku Žlutého psa nám zahrál jedno solo na piano. A doufám, že tady ještě pořád někde je. Doufám, že vydržel a přijde sem, protože se jmenuje Emil Vyklický. Emil, pojď! Emil přerušil své turné a než odjede, ne, myslím na dnešní odpoledne, ale než odjede na koncert, tak jsem rád, že přišel a tak dále. Emile, pár slov, nevím pro boha co, ale... Já musím opravdu řešit, Ondřej, já jsem do té disky natočil asi 3 nebo 4 slova. Já jsem si s tím nedostal žádný noty, tehdy on už to mě natočil takový ty květy kytarových 12. Já jsem pak nahrál minimálně 3 nebo 4, ale on to potom poslouchal a zjistil, že jenom jedna je blues. Jedna všechny podle mě blues, ale jenom jedna se mu hodila, ty ostatní všechny si mazal. Protože to prý bylo moc čas. A ještě vám musím se prozradit, nikdy jsem tu disku neslyšel, že vůbec nevím, co jsem udělal, protože jsem to nikdy nedal. Ale to nevadí, já si teď přišlu tu novou knížku. Nebylo to se proč. Ne, tak já to musím uvést na první míru. Vzali jsme skutečně jenom jedno solo, ale bylo to hned to první, protože Emil to dělá vždycky na první dobrou. A jestli on to neslyšel, tak když Prahu navštívila skupina Rolling Stones, tak s nima hrál na piano další virtuos Chuck Leavell. A já jsem mu v autě tu desku pouštěl. I to Emilovo solo. A on slyšel to Emilovo solo, Chuck Leavell, který už teda sakra něco slyšela a říká, ty vole, to jsou laufy. Je to pravda, je to pravda, je to tak. Takže tleskáme, ano, jsou to strašní laufy, ten vydal máš u mě. Takže přátelé, teď přijde ten přípitek, já tady ukradnu něčí knihu, je tvoje, dá se dělat. Já na to podržím, že z nás nejkrásnější, když se My to nebudeme polejvat, protože, jak už jsem říkal, doba je zlá. Nemůžeme plýtvat ani knihami, ani alkoholem. Dopředu takhle, jo, takhle. Takže, potržeme to. Jano, podržíš tady? Emil podrží. Přátelé, připravujeme se na přípitek. Tak bábo, pojď sem bábo, na ten přípitek. Se nějak straní. Pardon. Straní se, viď? On se doslech, že jsi gurmánka veliká, no rozumíš? Máš s tebe respekt, ale... Monetiko. Takže... Máme jako polit. Přátelé, že to politý. Také slouží na Facebook a tak dále. A díky, že jste přišli. Díky. Ahoj.
to. Myslím, a je to. Tam. Děkuji. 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 Akorát nemusíš vysvětlit některý ty jména, aby nemoc nevykladí. Já tě říkám. Jeden fotografický ananas. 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 Mně vidíš, jak mě to vypadlo, nebylo co vědět, už to leží na zemi.